Music Club v Pardubicích, jedině Big Bang. Právě o tomto víkendu konečně začala ta pravá, nefalšovaná lyžařská sezóna. A jak vidíte, tady v Herlíkovicích byly fronty minimální. Sjezdovky ve většině východočeských lyžařských středisek nabízejí až 70 cm sněhu, místy téměř metr. Lyžaři stojí maximálně do 5 minut u lanovek a řádech minut u vleku. Vyjeli jsme si trochu za sportem a jelikož z Prahy to sem skoro nejblíž a nejlepší areál, tak jsme skončili tady v Herlíkovicích. Fronty tady zatím nejsou, je to tady malinko namrzlý, někde jsou boule, ale jinak je to tady dobrý. Překvapilo mě to, no. Čekal jsem, že to bude zmrzlý hodně a jako vespo to je, ale ten sníh, ta kvalita je dobrá. No. Je to trošku namrzlý, jsou tady hupy, ale jinak je to dobrý. A ideální podmínky lákají nahoře i celebrity ze světa show businessu, které si to právě v Herlíkovicích rozdali v měřeném slalomu. Tak já už tady zakládám takovou malou tradici, já jsem měl už i loni. Pravda, ještě s horším časem než letos. V životě jsem to nejela, dneska to byla premiéra a jelo se mi výborně. Ještě bych si to klidně sjela jednou. Jedinou závodnicí z řad pozvaných takzvaných VIPek, která si měřený slalom zajela na snowboardovém prkně, byla Anife Vyskočilová. Slalom byl moc hezky udělaný a jela jsem výborně, jsem na prvním místě ze zadu, ale jak se říká, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Já zdravím všechny diváky v východočeské televizi, protože já jsem taky z východu a držím vám palce a hodně štěstí do toho nového roku 2013. Ideální podmínky pro lyžaře by měly podle meteorologů vydržet i v následujících dnech. A co je důležité, konkrétně do Herlíkovic se pohodlně každou sobotu dostanete s kibusem z Pardubic a Hradce Králové úplně zdarma. Skibusy do Herlíkovic z Pardubic a Hradce Králové za super cenu, včetně skipasu. Odjíždíme v 6.30 z Pardubic, parkoviště za Čes Arénou a v 6.55 z Hradce, zastávka Kukliny za Albertem. Více na www.herlikovice.cz.